Společnost Regulus je na českém trhu od roku 1992. Více jak 30 let tedy dodává tepelná čerpadla, solární ohřevy, větrání s rekuperací tepla a fotovoltaické systémy. Tradičně jsme přijeli naším výstavním vozem, kde představujeme nejnovější novinky v segmentu vytápění, větrání. Zaměřujeme se především teda na sortiment tepelných čerpadel a solárního ohřevu nebo solárních systémů, nejenom teda termických pro ohřev vody, ale i fotovoltaických. Díky vývoji vlastního regulátoru dokáže efektivně kombinovat nabízené a dodávané zdroje. S úsporama velice blízce souvisí i větrání, protože samozřejmě potřebujeme v objektech mít čerstvý vzduch. Dnešní hlavně novostavby jsou poměrně utěsněný, takže ta výměna vzduchu přirozenou cestou tam v podstatě není téměř možná, takže v dnešních novostavbách se používají systémy větrání s rekuperací tepla, což je sortiment, kterým se taky zabýváme. Na webových stránkách společnosti Regulus mohou zájemci využít i takzvanou kalkulačku úspor, kde si můžou poměrně jednoduše v pár krocích vlastně naklikat základní údaje o svém objektu a poměrně rychle zjistit, jakou můžou mít úsporu například s tepelným čerpadlem. Regulus poradí a pomůže i s případnými dotacemi a klient dostane vždy 100% podporu. Výstavní automobil Regulus najdete na pravé straně středové expozice kousek před Národním pavilonem Z. Návštěvníci mohou také využít 10% výstavní slevu.